Ahoj, tady mě Kamilka a zdravím všechny u nového videa. A velice se omlouvám za tu menší pauzičku. Byla fakt jenom malá, jo. Ne nějaká velká. Ale jinak vítám vás u hry jménem FPV Skydive. Ještě jsem ji na YouTube neviděl, takže možná někomu ukážu skvělou hru. Je zdarma na Steamu a jsou to prostě FPV drony. Máte tu různé mody, máte tu i školu na létání, jak se učit letat se můžete. Dal jsem skoro všechny lekce, kromě té poslední, která už jsem nedal. To nechci. Jinak asi se můžeme pustit do toho. Používám joystick, ne nějakou myš, jo. Nebo kontroler, používám regulární joystick s plynem a normální pakou joystickovou, takže nevím, ať víte, co používám. Zkusím vám pak možná nějak ukázat jakože všechny ty různé věci, které tu jsou, takže třeba tam dole uprostřed máte acro, což je vlastně mod letání, máte tu angle, což je vlastně takový klasický, kdy se prostě jenom nakloníte jemně, abyste mohli někam letat jako normální drony. Pak máte horizon, což je takový zvláštní, jako můžete normálně letat a když to dáte moc, tak prostě uděláte salto, je to takové zajímavé. Máte acro, což je za mě asi ten nejzáživnější, kdy prostě můžete vzít, prostě uděláte salto a prostě nic neřešíte, víte jak. Pak tam vlevo dole máte jako vedle toho acro, vedle toho modu máte místo, kde se vlastně ukazuje plyn. Jo, tady je plyn, jak moc ho dávám, a pak ještě tam je do stran, jak se natáčím. Pak na druhé straně od toho modu je můj joystick, jak s ním pohybuju. Vedle toho joysticku je pak výška a LT. Já vám to budu nějak kroužkovat, ať jsme si jasní, o čem se bavíme. A pak je tam ještě úplně vlevo dole THRL, což je vlastně procentum té síly. Takže když si udělat salto, jenom třeba 100, no. Nahoře vpravo máte lokal, což je vlastně čas, který je právě teď u vás. Což je zajímavé, jak vidíte, teď je 2020. A pak tam je ještě úplně nahoře uprostřed ještě jedna zajímavá věc, která je vlastně armed. Což je vlastně to, že si můžu vypnout a zapnout dron tlačítkem. Je to zajímavé. V tomhle videu bych možná zkusil nějaké challenge, tu jsou nějaké závody. Možná nějaké tady ty věci bychom tady mohli zkusit. Kromě tady toho freestylu, který je teda fakt sranda. Ty kokos, to byl dobrý triček. Wow, I feel good. A to je asi tak však ovládání. Takže si myslím, že se asi můžeme posunout na nějaké challenge třeba. Tak, jsme tady byl teda ten freeplay, kterém jsme si teď ukazovali nějaké ty věci a teď tu jsou challenge. Challenge jsem ještě nehrál, takže nevím, o co tu je, je tu The Factor 1. Armed. Jsem si nemáte mod, jo, tam je turtle. Okay. I don't know what's going on. Jo, jasně, mám pozbírat všechny, ok, to je... Ok, všechno je tady nějak divně na boku. A nějakého důvodu mi to absolutně se mi nelíbí. Proč je to tohle? Co to je? Jestli to je cesta nějaká, aha. To se mi nelíbí. Mně se to nepáčí absolutně. Co? Já nevím chytit, já jsem úplně levý, já neumím. Proč mám najednou myšku? Proč mám najednou kurzor? Celou dobu nebyl, ne? Já jsem zmaten.
to nechápu. Jsem asi úplně blbý. No jsem, no ale... Až tak blbý? Co teď? You failed complete the challenge in time. Timer run out, try again. Ok, to je zajímavé. Aha. To je jako... takže jenom tanka z nějakého důvodu. To je divný. No, tak no. To byly teda challenge. Mám taková ukázka, ať vidíte, jak jsem márný. A tady jsou pak race. Je race track. Takové. Já už jsem se na to díval a je to takové. Doporučoval bych vám spíš sem jakoby angle. Ty race, protože tady se držíte jakoby hodně u země, tak jako v podstatě chcete spíš používat angle. Byste se mohli lépe pohybovat, tady vám akra absolutně nepomůže. Kam teď tam. To zvládnu. Jsem totiž chytrý člověk. Ty kokos. A ty tam. Ty kokos. Jsem normálně dobrý. Ne, dobré. Hej, tak špatný zase nejsem. Nebo jo? A teď druhé kolo. Ne? Jo, ještě tady. To zvládnu. Přisahám. Dobré. Americký fotbal nebo rugby? Co je hřiště? Já se v tom nevyznám. Vlastně nevím, co je rugby. Tak. Teď pojedeme druhé kolo. Jo. To zvládnu. Už to rozhodně nejedu 1 minutu. Tak pojď. Sakra. To zvládnu. Dobré, tak. Teď tenhle. Já to pro vás udělám, lidi. Sakra, co se to stalo? Tak, já tam je. Co se stalo? Dobré. Sakra. Jo, neumím letat s těmi drama tam sak. To zvládnu, ty vole. Můžu prostě projít takhle, asi než. Těžší, než se to zdá. Pojď. 3. kolo. To zvládnu. Spíše tady budeme dělat nějaké freestyly. Já možná vím, ale už jak na to. Hej. Co to děje? What the fuck? Dobré. Tak, dobré, tak. Pojď. Tak.
Tak, teď tohle. To zvládnu. Můžu se po těch jmenů. Hej. To fakt není fér, ale. Hej. To už fakt není fér, ale. Dobré, tak. Už to bude poslední. Zpátky. Zpátky. Jo. Pojď poslední. Jo. Já to zvládnu. Zvládli jsme první race. Jsem to zase restoval kolo a na to jim kašlu. Takže jsem inteligentní člověk. Mám radši freestyle. OK, to je zajímavé. Jsem to ještě nedělal, takže... A ty challenge si fakt netroufnu. Multiplayer tam není ani nic, takže... Tam nikoho ani nenajdete. Že bychom se možná mohli podívat na nějaké ty freestyleové ještě mapy. Tady už jsme viděli tu Abraham Factory a třeba tady Construction Arena. Že na tu se můžeme třeba podívat. Tady ta mapa je taky fajn, je tu spoustu možností, se ne to jako v Abraham Factory podle mě, ale máte tady to lešení či co? Jestli tady je někdo, kdo umí něco o tady těch stavebních věcech, tak by mohl vlastně napsat do komentářů, co to je, protože já fakt nevím, jestli je to něco jako lešení, nebo nějaké výstuže, nebo či tohle je lešení to dřevěné, to vím. A co je tohle tím pádem? Jestli tady to jsou nějaké výstuže, nebo jenom něco pro větší stabilitu, nebo jestli tady to mají všechny takové vysoké budovy, kanceláře a tak. Nevím. Jestli se tady v tom někdo vyzná, tak to může kdykoliv napsat do komentářů. Já budu jedině rád. A teď mi to nějak nejde proletět. Nejde. Proč? Takže jsem amatérek. A ne. Prostě vezmeš a... Ne, co se stalo? Tak. Dobré, to jsem úplně pokazil. Jo. Skoro. Jo, vyletěli jsme. Wow. A to je v podstatě všechno, co na té mapě jakoby dělám. Protože tady jsou ještě budovy a různé tady ty jeráby, které jsou úplně skvělé. Vím, že můj bratr něco měl jako malý takový jeřáb elektricky. A já jsem si s ním u něho hrál, protože to bylo úplně skvělé. A jeřáby jsou furt úplně skvělé a husté věci. Prostě... Vemte si, že abyste postavili takovou velkou věc, tak nejprve musíte postavit tuhle velkou věc. Protože to standy to veze vrtulníkem nebude. On se tam musí postavit nejprve, aby se mohla postavit tahle věc třeba. Což je zajímavé. A husté, zároveň. Jsem to dobré proletěl. Ale jdeme se na další mapu, která je...
Winter Wonderland, je to seasonal, takže nevím, co to znamená, jestli se tady to místo každou sezónu, třeba v létě to bude nějaké letní vibes, a jakože teď zima, tak to má zimní vibes, kdo ví. Ale je to rozhodně jedna z mých nejoblíbenějších map, protože je strašně velká, je tu strašně velký limit na výšku, takže tady můžete procvičovat všechny své tričky ve výšce mezi stromama, jak je vám libo. Šum. Jo, tady máte dokonce nějakou kabín. Tady je nějaká kabín. The cabin. A escape from the police. Miau. Tak, půjdeme tady máme stromečky. Možná narazíme nějakého Bigfoota. Nebo spíš Yetiho, jak to zajímá, takže... No to je jedno. Je to hustý. Je to skvělá hra. Ještě už si vezmete v to, že je zadarmo. Tak jako... Pokud máte joystick, tak jako je to skvělá hra. Pokud nemáte a máte třeba jenom klávesnici, tak... Jako s tou klávesnicí se to rozhodně ovládá hůř, jo, to vám řeknu rovnou. Zkoušel jsem to na klávesnici a VSAD a šipky nic pro mě. Ale za to na kontroleru by to taky mohlo být zajímavé. Protože vlastně k tomu můžete připojit i kontrolery. Takže jako rozhodně hra, která se vyplatí. Když tomu je zadarmo, takže... Wow. Samozřejmě, že nějaké DLC to musí být, protože jinak hádám, že by prodělali. Co se stalo? Dobrá. Ti vývojáři, takže ne. A nepřijde mi, že by přidávali nějak moc. Pouze nějaké mapy a ještě nějaké blbosti. Tady to jsem si představil jako takové kratší videjko, protože přece jenom měl jsem pauzičku, takovou menší pouze. Takže nemůžeme to začít na takovým nějakým velkým videem. Takže tady je taková oddechovka. To je sranda prostě. Takže jo. Žum. Hustý, se mi povedlo. A za 50 lajků z tady toho natočím další video, kde budu plnit challenge. A nebo racy. A nebo prostě něco z toho. Ale za 50 lajků rozhodně vyjde další video, kde se budou plnit nějaké racy a challenge. Takže jestli vás to zajímá, tak sem sypejte ty lajky. A samozřejmě nezapomeňte dát odběr, aby vám neunikly další takové skvělé videa. Možná s menší pauzičkou, ale neujdou vám. Šum. Otočka. A obstrom. A do země. Do stromu. Do stromu. Co je tady? Můžu sem letět? Můžu. Nemůžu.
Hustý. Jsem válečný dron. Ho, ho, ho. A jdu najet jeho. Můžu jít až sem? Tam můžu. Ok. Fajn je vědět. A furt je to asi největší mapa. Že tady to je fakt skvělé na různé tričky a teda. No. A jo. To je prostě sranda. Šum. To je 10 alt. Pustý. I to 10 alta. Že tady to nejde, no, to se startuje, ok, to je zajímavé. Že tady musí mít nějaké údolí, kde no. Třeba tady. Tady je takové údolí, tady by mohlo být. To ještě vyšší dokonce. Zajímavé. Všecko je zajímavé. Protože je to tak. A jakož tady to mám v plánu, aby bylo takové kratší video, ne žádné extrémně dlouhé. Takže bychom se už mohli pro dnešek rozloučit. A ahoj!